a samozřejmě trojky, čtyřky, prostě obrovský, gigantický péra v říti, jo. Hromadu, prostě chlapi v sobě, kožený tanga, ty vole, olej olivovej, všechno tadyhle z toho. A do toho ještě zvířata na zpestření. Ty už jsem vylízal pekáč. Ty už jsem udělal jazykový tornádo. Až normálně jsem měl, ty vole, písek mi zbyl. Písek a prach na jazyku. To vystříklo! Až moc. Chutná mi to. Takže... Co? Se, chlapci z meziplanetárních dank memes, mi tady zase najebali něco hezkýho. Proč tady je začátek Pornhubu? Já nevím, jestli to můžu pustit na streamu, kámo. Dobře, tak jo, jak to můžu pustit. Čili tohle, tenhle začátek určitě znáte, vy skurvený prasáci. OK, hele, čili, pokud vám ještě nebylo 15 nebo 18, sledujte pozorně. Takhle vezměte víno a teďko potřebuji, abyste ho takhle donesli svojí mámě nebo tátovi a lili do té doby, dokud vám nedají kreditku. Pak na té kreditní kartě jsou určitý údaje, které budete potřebovat k tomu, abyste dali saba. Dobrý den, právě jste jako úplný retard koupili Pegase do hry Assassin's Creed, teda chci říct zbraň, nice. Ty máš germánský kořeny nebo římské, pane Plešinger? Vás? Chybí mi v té hře Colosseum, taková památka a oni do té hry nedají. Kamo. Hele. Nikdy. Nehraj úplnýho retarda. Nikdy. Se začen, píčo! A máme tady takový lehký plot twist. Není to vyrobené v Mexiku, což by bylo drahé. Cože? Aztécký drink a není vyrobený v Mexiku? No do píči. Mimochodem by mě zajímalo, jak chutnají Aztékové. Kurva konané do prdele. Ty vole, vylez už z té skříně, řekni, že jsi homosexuál. A konec, my to nepotřebujeme ale slyšet v každý posraný epizodě. Jediný, co Konan čuchá, je to Luen. Ty samý lidi, kteří udělali tuhle tu hru, teďko budou dělat finále The Walking Dead. Zdravím všechny, vidíte opět zpátky u Slime Ranch. Mimochodem děkuji moc za veškerý lajky, že jsme nakonec dali těch 10 000 subscriberů. V životě mohli si snad to bude dobrý, OK? Slime Ranchna jsem nehrál, prej to je dobrý, hlavně co se týče views na YouTube. Polikač semen hodil druhý měsíc, ale já jsem tady celých 28... Are you sure about that? Moment. Další jejov není, pohoda, hoši. Ban nemáme. Ban to není, jako ban to 100% není. To by mi zmizelo to tlačítko zastavit vysílání a vůbec vysílání. O můj bože, to tlačítko už tam není. Herdins už se přiznal, že to udělal. Kámo Pavle? Pavle, ty mě hackuješ? Jako vážně? Takové ojeby? Takže tak. Honza Locker, dík za tu stovečku. V pátek mi přišel můj první Madmonk, jsem na to zvědavý, kde je sponzorem dnešního streamu. Sponzorem dnešního streamu je kvalitní internetové připojení. Jménem Medmo. Spadne to pokaždý, co řekneš YouTube. Kdyby to byl automatický filtr Twitche. Do piče. Naprosto čus, lidi, čede, soudruzi, psychopati a kokoti. Jsem Konan a vítám... Wow, Konané. Ty výrazy budeme muset krotit, jo? Jako prostě, jak jsi to řekl? Ano, ale to prodávají, ale je to vyrobené, kde je to, kurva? To je tak obrovské území, že to můžou udělat nějací, já nevím, ti, co váří perník a takové věci, takže víte, opravdu nevím, co v tom bude. Jestli v tom je vůbec to, co tam má být, jako člověče. Opravdu se začínám obávat o svoje zdraví. Ty vole, já se taky začínám obávat, jakmile, já se začínám obávat o mým, jakmile vidím EU. Nepřibral náhodou Konan, tak ty vole, když mu furt posíláte jídlo? Jajkers, je 111 upvotů. Co? Konan rovná se výukový materiál. Hehehe.
Nenápadně, ty vole, profesorka netuší, Čere, neříkejte jí to hlavně. Čere, zavřete oči a poslouchejte, okej. Jak se říká, Černimo. Oh, do prdele, já dostanu ban za tyhle hovna. Jak už brečí, a nebrečí, ty píčo, já tady budu normálně do 4 do rána hitnu ten posranej level. A co mi na to potom řekneš ty? Nic, protože už budeš chrupkat, ten mamka řekne. Hele Honzo, jo, jestli to budou další pětky, beru řemen, vole. Tak šiltovka je Assassin's Creed. Kamo, jestli tady ves to logo je Assassin's Creed, tak normálně. Jseš malý hňup. Dnešní rodiče už děti neřežou, no to protože by je ty děti žalovali. Stop. I can't let you go any further. Tak to chcípneš. Stand aside. This is important. So is keeping people out, but maybe you can see Phidias after his trial, if the people spare his life. Já tam ale pod... Phidias je můj milenec. Čere, tohle úplně bez problémů. Víde, čumte na to. It's been so long since Phidias and I have seen each other. You understand? Don't you? Come to pay him a last visit before the trial. He's as good as dead, you know. Better make this one count. Jak víš, že ho jdu ojet. Ten lehko hoděnec měl výraz, jakože se ještě k vám přidá do trojky. Čere, fun fact, jo, prostě tady, jak to tady někdo psal na streamu, víte, že? Tehdy z těch orgie byly úplně normální, z těch úplně obrovský mrdačky. A čím bohatší jste byli, tím víc homo jste byli, takže jste prostě chole mezi chlapama, to bylo prostě braný, jakože jste víc alfa, než když jste prostě měli sex s nějakou ženskou, jo. A samozřejmě trojky, čtyřky, jste obrovský, gigantický péra v říti, jo. Hromadu prostě chlapy v sobě, kožený tanga, ty vole, olej olivovej, všechno tadyhle to. A do toho ještě zvířata na zpestření, to je kurevský moc, ale kohej, přesně tak. Ježiši! Tyve, teď nevím, jestli ten typ po mně taky šel. A to je asi jedno. Možná jsem zabil někoho úplně random strážnýho, Čere, co měl s tím manželku a ženu. Teda... Kurva fix. Tak to jsem asi sejmul doktora. V PC Gameru dnes vyšel článek, že v tomhle Assassin's Creed můžeš ojet celkem 11 NPCček. Ok, a kolik z nich jsou chlapy? Ta loď má nitro, ona má akorát ty, ona má akorát veslaře pod palubí. Neptejte se, co to je za veslaře, já bych vám nechtěl odpovídat, protože bych mohl dostat ban. Došli mi nápady jich za 8 měsíců. Silvinko, miluji tě. Já tebe taky, teda počkat, myslím tebe, který si dal tady ten resub, ne jí, okej. Okay. Mám si jich za 21 měsíců, měl bych najít nastavení, kde se mění číslo karty, jinak od zítra bude osoba méně. To bys měl najít. S kamarády je hlína a srdce z kamene? Kamo! Tahle hra úplně vykradla zaklínače, i ty questy se jmenujou stejně. I ty questy, moje CD Projekt by je měl zažalovat. Ona je já! Ona je z Black Panthera! Gbated Club prostě mi zaplatil, lol! Thanks, Mythios. Ojebej tu malou děvku, kámo, ty máš seriózní mentální problémy. Takže sorry, ale papa. Když si musel udělat nový účet, jestli se jej chci ještě někdy ukázat, sorry. A ty kurvo jedna žraločí! A ti vyrvu žábry. Uříznutí pochodně. Teda, ploutve jsem chtěl říct. Já jsem ještě furt trošku mimo z té pochodně. What the fuck? Ona má kamarády z hlíny. Čere, ona je úplně jak vy? Ona nemá žádný reálný kamarády, tak si nějaký uplácá. Čere, koukejte, teď je to najednou Assassin's Creed. O můj bože, celou dobu to bylo Assassin's Creed. O můj, tak tohle je jenom hnusnej reskin Origins, zcela nechutný. Proč se to jmenuje Assassin's Creed, když tam ani nejsou asasíni? O můj bože, vyšel další díl Assassin's Creed.
smile, Socrates. Always appearing when I least expect it. To chci vojet, či ne? Jdu. Aha, okej, okay. No nic no, tak hoši, hej chlapci, můžu se přidat? Super 73, vyptej se na svou matku. Hoši, kdo z vás zná moji mámu? A všichni zdvihnou ruku. Láska v oleji, zeptej se... Točka, to je ten, co šel zrovna šukat. Tak tam se jdu zeptat, hoši. O můj bože, tady to vypadá, že tady bylo nějaký... Čili slyšíte to taky? Co se za těma dveřma? S těma dveřma? Okej, dobře, tak tam jdu. Co to kurva? Ale já chci mrdat, jdem na to. Zní to jako vydařená oslava, let's do this. Tam šukal kozu, čili fun fact, ano, mám ho. Tak, sorry Sokrate, nemám teďko čas na filozofii. Já tady totiž jdu pomazat nějakýho chlapa olejem. Let's have some fun! What do you say? Jo. Care to join us? Ano, prosím. Sundej ze mě to oblečení, gachi boss. Uncomfortable Athenian robes. Gladly. If you like, we can feed them to the god. There's another god? Sparta byla plná homosexuálů. Ne asi. Vždycky prostě ty vole, ty hoši, ty frajeři v posilce prostě. Teď jsem namakaný jak Spartan. Pak si přečte ty vole učebnici, vole dějepisu a zjistí, o můj bože. Ve Spartě, proč měli ty kožený tanga? A co dělali, když byli tak dlouho na výpravě? O ne, teď mi to dojde. Jo, v Megaridě jsem udělal pořádnej bor, to jsem nebyl já, ty vole. No! Co? Ubisoft Explain? Můžu dostat nějaký vysvětlení? No kurva, konečně! Co ti jebe? Hej, tak tohle jste fakt dobrý. Kurva, čere ten, kdo mi tady poradil tuhle tu abilitu? Přihlášte se v chatu, máte u mě free blowjob, protože tohle musím ještě upgradenout, to je takový damage. Co znamená ta korunka v chatu před jménem? To znamená, že seš čele, že jeden z tvý rodiny je šlechta a máš to doložený certifikátem, který si odeslal Twitchi. Doufám, že za ochranu Xeny neplatí sexem, ty vole, ona má tak 2,5 metru, ty vole, chápeš to? Má tak 2,5 metru. To znamená, že ten frajer, co tam byl vedle toho, ten malej cápek, ten metr ty vole 60, tak toho používá jak dildo spíš ty vole. Goli a hajde dík ze 130, je tam meč světlonož, tohle by na něj mělo stačit, když tak dodám. Vole čere, vy mi jako na férovku, vy mi donatujete, abych dal Ubisoftu víc peněz za virtuální skiny do hry za 90 euro. Čere? Čere? Co se s váma děje? Už je tu. Aha, mu svítí ten zasranej roh, ty vole, tak jebe ti. Ty vole, tady je loot zdarma. To bych musel ale ukrást, a to já nedělám. Joink. O kurva, někdo je nasranej. Pokračovat můžeš, až budeš anonymní, však jsem anonymní. Akorát tady děda je trošku naštvaný. Ten pocit, když si blinknete do pusy a pak to polknete. Já tu jím! Danielova hra. Absolutně nechutný. Ještě jednou, vole, máš permoban.